Železniční trať mezi Krásným Jezem a Loktem je 15 let mimo provoz. Zdevastovanou jednokolejku začali železničáři s pomocí místních nadšenců uvádět do provozu. Obnovu tratě přišel podpořit i hejtman Karlovarského kraje Josef Novotný. Trať, která vede vlastně do Krásného Jezu, je moc důležitá pro to, aby se znova obnovila, protože jsem navštívil též firmu, která tady vyrábí cisternové vozy a jenom s provozněním té tratě by se získalo dalších 140 pracovních míst, což není málo. My samozřejmě doufáme, že pan hejtman může použít svůj politický vliv na to, aby tato trať se zprovoznila, protože je to v zájmu Karlovarského kraje, je to v zájmu jeho občanů. Já se nechci pasovat do role nějakého záchrance, protože o tu trať bojují tady lidé už 15 let, možná i déle, a pořád je to boj zatím s větrnými mlýny. Ale zkusím, aby přijel pan ministr dopravy a myslím si, že v našem kraji jsou dvě stěžejní tratě a to je tady v Horním Slavkově a potom v Kyselce. Pokud by se podařilo tyhle dvě tratě obnovit, jejich provoz, tak by to zase ulehčilo jednak nákladní dopravě, tím myslím automobilovou, a potom by to přineslo další pracovní místa. Až o 150 pracovních míst plánuje rozšíření výroby Slavkovský strojírenský podnik vyrábějící cisterny pro nákladní vlakovou přepravu. 5,5 kilometru dlouhou trať ze Slavkova do Krásného Jezu bude moci firma využívat již v příštím roce. O 14-kilometrovém úseku mezi Horním Slavkovem a Loktem se stále jedná. Naším cílem, teda budu-li mluvit za Hospodářskou a sociální radu Sokolovska, je to, aby trať byla zprovozněna, aby sloužila jak osobní, tak i v současné době hlavně nákladní dopravě. Cílem je, aby ta trať byla zprovozněna celá. V současné době se zprovozňuje úsek z Krásného Jezu do Horního Slavkova a pak zprovoznění brání zaprvé to, co víte kolem, to je ta vegetace, která se postupně likviduje, a pak samozřejmě špatný technický stav. Za těch 15 let samozřejmě ten stav se zhoršil. V první řadě to brání peníze ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Já si myslím, že by se k tomu měl postavit čelem vlastník. A zákon říká, že vlastník má udržovat v provozu schopném stavu. Je jakýsi příslib, že se tomu vyloženě nedává stop a hledají se zdroje. Samozřejmě, že jsem navštívil i další místa, jako v Horním Slavkově dům dětí nebo domov mládeže, kde vlastně to nové ubytování je komfortní pro ty děti. A teď jsem tady v muzeu v Krásnu a opravdu tady ten kraj mám velmi rád a líbí se mi tady. My jsme vlastně v loni s panem hejtmanem završili takový projekt ústavní výchovy dětí. Ústavní výchova se vždycky vidí mříže. Tohle to není, to je skutečně takové, je to mezi normálníma lidma, je to v bytech. Původně se toho obávali, že ty děti by tam nějak rušily život v baráku, přeci jenom 8 dětí, ale vidíme, že postupem času, že si to sedlo a že si lidi zvykli. A hlavně, což mě docela i mě překvapilo, i dospělí, to znamená vychovatelé, i ty děti, je to pro ně daleko lepší ten život v těch bytech, než byl v jedné budově dohromady. Poslední zastávkou hejtmana bylo Hornické muzeum v Krásně. Určitě jsme rádi, že se na nás přišel podívat představitel našeho zřizovatele a my osobně nechceme jenom plakat, že máme málo peněz, ale spíš jsme hrdí na to, že vlastně jsme schopni sehnat finance i odjinuť. Máme tady takový hlavní tahák, to je parní stroj z roku 1897, který sloužil v dolu Marie v Královském Poříčí. A potom je tady možnost navštívit exponáty, které mají vztah k hornictví. Je tady dokonce i možnost se svést od května do října důlním vláčkem, což vlastně hlavně děti oceňují. Návštěvnost v loňském roce byla 3400 návštěvníků a většinou vlastně spojují návštěvu našeho muzea s návštěvou rozhledny v Krásenské, což je, nebo loni byla oceněna jako nejkrásnější rozhledna v České republice. V roce 2009 jsme byli vyhodnoceni na prvním místě v kategorii Západočeské lázně v rámci ceny Kudy z nudy. Je to pro nás velká vlastně taková pomoc.